Vítejte zpátky a dnes bude výjimečně dobývání z Lapyrisu. Spoustu hráčů, kteří teda aspoň chtěli hrát devítky. Jsou tu dva, kteří mají desítku, což jako... Je desítka devítka? Ne, jako desítka je nejhorší charakter, který můžete mít, protože černáte, jo, takže ještě si to stížili víc, než to je, takže je to velice zajímavé. Holy shit. Ty ekvipy, co tu mají, jsou hodně pěkné. Musím teda říct, že na to, že Lapak teda moc nechodím, jenom jsem tu založil chara. Od té doby jako vždycky jsem zašel do bivko na Xadře a potom se říkal už nepotřebuju na Lap, už mám dost jako. Tak jsem si říkal, že tady asi toho nevznikne moc a vytvořili tu úplně krásné ekvipy. Tady prostě full tox, tady skoro full vlastně a magma. A teoreticky asi chtěl, ať mu ty meče ladí do toho, jinak by si to asi předělal. Takže tipuju, že takhle to teda asi zvažoval. Ty ekvipy jsou hodně pěkné, no. Netušil jsem, že prostě tu přijdou a budou mít vlastně takovéto ekvipy. Nevím, co má behy. Vím, že má šperky, to jde vidět, jo, ale nevím, co má jako za věci. Wow, pěkné. Hodně pěkné. Kdyby tu kuš ještě rupnul nahoru, tak by bylo hodně jako... Kdyby měl jako nejlepší kuš na level 9, protože existuje jenom jedna kuš a tu teda měl anděl, nevím, kde se poděla. A hodně pěkné. No mají krásné věci, ne, že ne? Mají hodně pěkné věci. Dokonce i Peta má v Toxu, ten jako nezahálel a řekl si jako, já budu v Toxu, jo. A prostě šel do toho. Rupl ruce. Cikl. A teda zkusíme dopko, no. Já jsem úplně zaskočený tím, jako upřímně se přiznám, že toto jsem nečekal, že jako na mě vybavne skoro full skupina devítek. Jako ty desítky jako... A je přeškolila čokoláda, jo, takže to si dávejte pozor, pokud vlastně zakládáte postavu. Tak jako level 9 dostanete čokoládu a ta vás přeškolí, jo. Takže na to pozor. Já mám taky, jo. Jak to mám ještě prošpikované, ale prstenama. Které nemůžu ukázat pořádně, protože je odčítání. Jo, ty prsteny jako jdou, no. Tam prošpikované ještě. Ukaž se. No, kromě toho jednoho to mám skoro fullky, jako hodně pěkné. A musím poděkovat těm, kteří mě to teda dali, no. Protože bez nich bych teda dělal asi poloviční škody, jako upřímně. Mr. Debuff. To bude zajímavá skupina. Luke vytáhl. Jsem myslel, že budou mít kuše teda. Většinou lidi taky, i když jakoby hrajou devítky, tak většinou je taky vidím jako s kušema. Tak jako wow, jako Luke, opravdu. Ti jako fakt budou jako někde. To se zvědav. Toto bude nejzajímavější skupina jako... kterou jsem zažil, ty vole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 hráčů. Fakt bys měl full skupinu, kdyby vlastně jim to nepřeškodí. Jako budu je brát jako devítky, jo, ale jako mají ten postih tam, že prostě... Holy shit, co se tu děje? Dejon.
Nás pozvali do rejdu. Devítky v rejdu. Jako čumím, jako. Kdyby tu byl fakt jako Orion věc, tak by měl radost z nás. Vím, že teda mám equip v bagu, ale nebudu ho ukazovat, protože ten si chci nechat až teda na video, které budu točit, a až ho teda představím ve videu, v setovém videu, tak potom až... Lol, jeden to tam chrání, jo, vy si děláte prdel. Tak jeden proti nám jako nebude mít šanci. Už jdu na něj, vole. Ok, prý trošku víc lidí to chce chránit. Tak si ukažte. Naběhnou devítky, vole. Co se to tu děje? Jsem mrtvej, no jo. Nevadí. Tak prý je nějaké dobývání dokonce i na lapu. Prý tu někdo hraje ještě na Derionu. Derion, jo, já jsem slepý, ty vole. Já normálně jak to, tak už jsem slepý. Fakt, že jo. Pam! Oh, ten debuff byl luxusní. Ten debuff byl hodně luxusní. Holy shit. Jako sice se nejmenuju Mr. Debuff, ale jako jde mi to taky, jo. Holy shit. Tady budou trošku hrát na jiné strategie, jo, protože tady budou prostě hrát počty, to už vidíte, že toto není Xadra. Tady prostě buď to bude celé zacpané Derem nebo Valem. Vyšel mi ten debuff? Nevyšel. Škoda, škoda. S 3000 i hápkama, nevím, nevím. Mr. Debuff to mysnul, no tak, come on, dude. Teď tu na něj devítky úplně vyletěly. Neví, co dělat, tyhle. Když vidíš, že na tebe vyletí skupina devítek, tak jako nevím, jestli bych do nich hrubal. Jsi si myslel, že je zatluče do země, když jsou to jenom devítky, že jo? Hledám učitele, ideálně Xatra. Což je. A víš o tom, že event už jako skončil expící, teď je dropovací event. Takže event spočívá v tom, že je o 25% větší drop všeho. Takže teď už není exp, takže nevím, jestli učitel pomůže. Jo, oni jsou hezky. No. Zkusíme jim pomoct, pravděpodobně nás to zabije. Jup. Zkusím debuff. Mně to vyšlo, hezky. Tady má někdo kněze. Prýsty já moc jako... Ok, to musím trošku... Hůlka, to bude pravděpodobně kněz, jako když už vidím hůlku, tak... debuff! Myslím, že jsi to neudrželo, tu bublu. Tak když devítky najedou, tak jako tu bublu neudrží, jako. Holy shit, tomu moc neberem teda. Tomu moc teda neberem. Já jsem ho zkusil debuffnout a nevyšlo mi to. Zas tam má někdo bublu vtf. Jako jsou tu devítky, takže my mu to zhodíme. To se jako nebude. No pojď. Ne, ne. Fuck. To vyčerpal zbytečně. Jich to fakt hodně. Já musím jí dostat. Ne! Pojď, debuff! Teď nevím, jestli tam je nebo není. Pravděpodobně není, no. Nevadí. Ne, nevyšel. Tak znovu, no. Je nás tu hodně, takže jako... jsme mohli debuffnout. Shit, ty bubliny, to je tak otravné prostě. To je otravné jak devítky na dobku. Prostě nechceš. Žeby? Debuff je real. Holy shit. Tak to už jste mrtví. Pokud jsme debuffli, tak to už končí. Už nemají šanci
proti nesmrtelným devítkám. Jako nesmrtelnost spočívá v tom, že furt chodí se hřbitov, ale to nevadí. Ty vole, lak. To je nemožné. Nemůže to být prostě tolikrát. Debuff. A teď vyjde, ty vole. Na její blbé buffy to vyjde, jako. Mám ji. Mám ji. Má... OK. Je to teda mela. Musím říct, že to na Xadře nemáme. Já si myslím ani, že to PvPčko si prostě ti hráči nemůžou užít, prostě to už není prostě nic viditelné. Teď vyšel debuff? První je zdarma, by the way. Ty vole, tomu to vyšlo. A moc jsme toho nenahráli, což? Jeden kill máme, co? Což je? To je zlatá Xadra, ty vole. Prodá, jo? Not bad, not bad. Not bad, not bad. Co pěkné věci jsou. Proto tady se hodně dobře obchoduje. Tady se obchoduje jako fakt dobře. To já máme jako jak zajebat. To nezajebem. Je tam tak 20, ty vole. Jsme jedna grupa devítek. To jako asi ne, no. Bych mu potřeboval to zhodit, no. Pojď. Vítej, devítky na dobku. Tomu beru docela dost na to, že je fucking protect var. Tomu beru hodně, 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 hodně. To bych čekal, kdybych bral ty vole... lukostřelci, ale varovi se shieldem brát 1800? What the fuck? Máme jsme ho zandali, no, malem. Kdo zas má tu bublu, kdo to zas drží tady, ty vole. Jaký mage, tomu beru 2-3, to není špatné. A na to, že varovi jsem bral... To bylo divné, teda. On jako měl shield, ale to brnění, nevím. Ten shield musel být, ty vole, nevím. Přišlo docela, že mu beru jako fakt hodně na to, že měl shield. Jako myslel, že tím ten shield trošku pomůže, jako. Že lukostřelec by měl právě brát nejméně protek dvarovi, že jo? Pojď! Ne! Myslo, come on. Ty tu hodně bublin. Ne, to asi nezajebem. Asi nezajebem. Jako něco beru, jenomže tady se potom vyznat v tom, koho jste nahitovali, tak to je prostě bordel. A tu, jestli je tolik prístů, tak prostě dají párkrát plošný heal a jako vyhýlujou všechno. To by ale museli healit. To možná vyjde, ale... Já strašně bordel v tom mám. OK, tak prý nic. Prý ho nezajebu. Je tu strašně hodně, WTF. Aha. To bylo pěkně na hovno. To se portl ty vole ve frýzu. Jsem myslel, že pomůžu a asi ne, no. Jako frýznutý asi moc nepomůžu, teda. No, teda asi nic, no. A je to celkem jakž takž, není to úplně hrozné. Jako, co se týče počtu, že bysme jenom naběhli někde a byl by konec, že jo. Jestli se portl do té jediné, která je dřevo. Na dřevu tu brání jeden. OK. Prý v Undreadu jsou všichni. OK. OK. A co tu budeme dělat? Tu zase nepřijde žádný Derion. Prostě oni radši zdrhnou, naopak. Mr. Debuff. Okay. No, to je zbytečné trochu.
To je nás moc, to prostě, to je proč nemám rád počty na lapu, protože si zase moc nezahrajete. Já nemám bič, to mi ujede. Já nemám ani sedlo, jo, takže to radši je lepší pro mě kempit tady. Já ho zajebal. Ty vole, to byl kill. To bylo docela trapné. Jaden. Jako je to zajímavé, ne, že ne, ale jako pro mě je tak sadra, prostě se na to zvyklí a je to takové prostě lepší dobko, prostě vím, že si trošku víc zahraju, tady je to takové, je to chaos prostě. Ne, že by to nebylo dobře, naopak jako hra by měla mít nějaké hráče, což tady jako jde vidět, že je jich docela tuna, jenom v jedné oblasti. Že nedalo by se říct, že Forko ještě nějak prostě úplně na tom špatně. Tady jde vidět, že jako docela dost lidí tu je. Což mě jako těší. Což jako určitě všechny takové ty Forko umírá podobně. Toto je jako důkaz, že docela tu hraje hodně lidí. Není to jako kdysi, určitě ne, ale je to spousta lidí. A to, že je to na jednom místě, tak to bychom měli pozvat. Proč není pozvaný? Jo, už je pozvaný, nice. Jo, jasně, proto tu jsme, protože to jsou naše pevnosti. Tak to potom jo, to už chápu. Tady potom se budeme mýdlit kvůli toho, že prostě to tu gardíme, jo. Tak to jo, tak to jo. Akorát teď nikdo není. Jako já osobně bych taky se nechtěl postavit tady tomuto. Přímě ne. To je jako docela dost lidí. A vidíte, že stačí jeden a prostě většinu to odláká. Proto je dobré hrát prostě supportivní charaktery, které třeba odlákají nebo udělají nějaký bordel prostě v tom. Ten support vlastně na forku dělá hodně. Protože ne vždycky prostě damager pomůže prostě. Jo, jasně, damage je důležitý, bez damage samozřejmě ti hráči nezmiznou. Ale prostě když nastane někdo, kdo má prostě bublu na 5 minut, anebo prostě když nastane situace, že někdo prostě v nevidímce nebo něco, tak zase pomůže Steam nebo Vára. Dělat supporta je taky důležité. Tady někdo hraje mi neznámý charakter. Vůbec nevím, co to je, Bayerfy. A vypadá to slabě. Myslím, že tomu říkají něco jako zaříkávač. By nebylo moje video bez toho, aniž bych si nerýpnul do zaříka. Jako. To si musím občas jako rýpnout ten zaříkávač, jako trošku slabý, jako. Tak já jsem hodně jakoby takto naštvaný a afektovaný ze zaříka už po těch letech, kvůli toho, že já jsem ho prostě hrál a mě to bavilo chodit si prostě s mobkou vlastního výběru. Berte, že kolik je mobek prostě na té hře a vy si můžete jako fakt zvolit, co zajebalo. A vy jste si mohli zvolit prostě svoji vlastní, se zase zajebal, cože? Svoji vlastní mobku dle vlastního výběru, to je jak ty vole teď za GM kupony pet a ta mobka za vás bojovala, jo? To bylo neskutečně awesome. Teď si můžete vyvolat ty vole na 3 vteřiny, nebo trošku jako trapas. Jo, jako bylo to proměněné na střelu a ta střela jako hej, určíte si vlastní mobku, jo. Jako určíte si, jo. Ne, že ne, ale jsem zajebal ve smrti. Nice. Hezky, hezky. Stuňáci bubliňáci vyletěli. Pojď. Jsem mrtvej. Ty kuře se mě snaží tady zabít. Za úspěšně. Tak devítku není těžké zabít. Pojď, pojď. Ne, kousek chyběl.
jsem mohl mít kila. Nevyšlo, nevyšlo, nevadí. Kněze, kněze mám rád, jim dávám docela kotle, protože nemají moc fyzické obrany. A kněze se taky rád debuffuju, protože jako... Ohnívky to bych mohl, pokud mě teď nikdo nestřelí, což pravděpodobně jo. Pojď, pojď, mám ho, what the fuck? Ty vole, to je hodně, holy shit, 46 litrový var s buffama. Bych chtěl debuffnout, hele. Ne, že bych byl nějaký hnusný nebo něco, ale debuffnout tak vysokého vara by se mi docela líbilo. Všechna čest, ty vole. Kde máte toho vara? O, už ho mám v zádech. Pojď, pojď, pojď. Ne. Právě tady spustit ten debuff je hodně, hodně náročné, protože pojď, pojď, debuffnu. Škoda. To mě normálně špatně z toho. To mi mohlo vyjít. Pojď, pojď, mám ho, ne. Ten anděl ho fakt jako teď zachránila hodně pěkně. Ty vole, já ho nedebuffnu. Jak se úplně zastavil. On je v klanu Orion. On se úplně zastavil, jak mu úplně, úplně ten debuff, jak viděl, tak se mu zastavil dech úplně. Ah, nevyšlo mu to. Vidím furt neviditel. Ne, že by bylo něco extra, co bych mu zhodil, ale... Ale docela jako... Docela zábavné to bylo. Mamo, jo. Nice. Nevylížeš se z toho. Si mezi devítkama nemáš šanci. Prostě si mohl tušit, že devítky tě fakt jako nenechají na pokoji. Ježi, mě docela kosíme tady. Odhodit. To odhození, kdybychom spamovali, tak je to skoro jak permastun. Behy potřebuje skupinu. Nutně. Ježi. Na to, že jsme skupina devítek, tak je docela jako likvidujem. Jako je to až docela nepříjemné pro ně. For story čapka, equi plus nula, jako. A docela to dělá svoje. Což se jako divím. Já tu nemám žádné, mám tu elíky. Na hápka, vidíš to? Jako dělá to svoje. Ten tu čumí. Prostě je to druhý level, co tu dělají ty devítky. Hrozné. No jo, no, pěkné to máš, pěkné. Dvacetšestka, ale to prostě... Nevím. Ty věci na Lapirisu jsou trošku odlišné. Proto se docela divím, že vůbec jako děláme nějaký damage. Jo? Jako s tímhle. Se divím, že dělám damage, jako ne, že ne. Pak mi budete muset vysvětlit, co znamenají lovci na rýmu, ty vole. Fakt by mě to zajímalo. Poučte mě. Ne, jsme mrtví. Všichni. Jak se naportuje takhle skupina, tak prostě víte, že vás chcou zatlouct. Jako to je jasné, že vás chcou zničit. Tomu za stolik neberu, jsem myslel, že tomu lukovi budu brát trošku víc. Tomu vůbec neberu, tomu bych řekl, že je protect var, ty vole, s damagem, co mu dělám. A už jsou v tahu všichni. To je prostě sehraná skupina. My jsme jenom takový záškodníci, takže jako skupinu záškodníků jako zežere sofistikovaná skupina, jako. Prostě s těma půjčenkama a korejskýma čapkama. To je nejvíc zabité prostě. Tu v plavkách, ty vole, a s lukem. Toto jsou ekvipy, to už prostě jde vidět, že to je prostě troll. To prostě si utahují z těch hráčů, jako. Korejskou čapku na hlavě a level 10.
prostě v prdeli. Pečivo obecné. To prostě... Něco málo jsme pokylili. Jako máme nějaké kýly? Ještě 21 kýlů máme. WTF? Docela dobré. Docela dobré, holy shit. Co se divím. Nebo to bylo celkově, že? Tak to bude... Jasně, takže... No 21 kg tak i tak, jako no. Zajímavé. Zajímavé, no. Jako ten poměr je téměř totožný s Xadrou, jo? Je to furt level 9. Ale i tak je to hodně, hodně nice. Je škoda toho pláště, že pokud máte plášť prostě srdce, tuším mám. Yep. Pokud máte plášť srdce nebo plášť smiley a máte na tom daný klanový znak, tak vám to bude házet prostě blbost, jo. Škoda, že vám to prostě nehodí ten basic skin, což by byl plášť srdce nebo plášť a to, jo. To se mi naopak líbí u plášti republik, že pokud máte plášť republiky a nemáte na něm daný klanový znak, tak můžete hráče trošku obalamutit klamem, kde vlastně vy uvidíte prostě plášť republiky, jo? Což je neskutečně nice. Mám ho, mám vara. Jsem umřel, no. Nečekaně. Toho dám, toho dám, mám ho. Liši, teď se tu bojuje, teď nekecat a bojovat. Pojď, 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 pojď. A zabili jsme je. Liši, na to, že jsme tu devítky, tak jako není špatné. 2 litry beru lukovi, to je dost solidní. Teď ne to, teď bojujem, neportujte mě nikam, prosím tě. Neportujte mě nikam, já teď bojuju. A docela tu hrajou kněze, ne že ne? Jako to z Xadry moc neznám. Knězi jako u nás něco jako rare drop, to je nejvíce rare mount, ty vole, na serveru, kněz. A tím, že je jich tu víc, tak se snižují prostě šance i na kill, zvyšují šance i na kill, ale snižují šance na to, že prostě chcípnete. Kde oni jsou? Oni prostě nebojujou, tak proč bych se tam portil? Já prostě chci bojovat. Já prostě chci zaříznout něco, jako daří se mi, ne? Že? Já vím, že jako vy jste zvyklí na něco jiného, ale... No, tak jsi mě zabil. A teď tě jdu naklepnout. Pojď, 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 pojď! Ty vole, tomu to vyšlo! Tomu to vyšlo teda. Pojď, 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 pojď. Ne, poslední škoda měla být vyšší, kdyby byla poslední škoda vyšší, tak jsem ho měl. Jajajajajaj, škoda, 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 jedem. Mám ho! Holy shit. To se mě docela baví, protože je tu prostě víc šancí. Ne, teď je tu kněz. Debuff. Prýstím, fuj. A kde jsem? Tu jsem. Nice. Už jsem čekal prostě, až mě zabije. Prostě zbytečné se srát s něčím tady. 1v3 se mi moc nepodaří. Hlavně ne s prýstem, jako. Ten prýst je hodně jako nepříjemný. 1v4, ok, tak to asi nic. Ne. Ty tam bojují, teď by mě mohli naportit, protože teď to fakt jako sám nezajebu. 30-litrové ty vole čumáky. Aha, teď tu bude kolik? 6 na mě? No, no, Lapidus. Teď bych potřeboval tam, kde se bojuje, no. Jako můžu se portnout sám, jo, ale jsem to moc zhenilej. Var, co nemá vidění, tyhle, co to je? No teď už vidíš, no, tak mě zabij. Když tobě to trvá, tak zabuguj trochu tu sekeru, ty.
Nemí ty vole vara. Ja, oni jsou zdegenerovaní, ty vole, jim to stačí, že to hejtne, když tu mají 50 lidí za sebou. Ty vole, teď si nějaký aktivní. Já se asi fakt portnu ke bru, tady to je o ničem. Jako nebudu bojovat s 20 lidma. Jak jsem byl ještě ze třema, tak to jsem uvažoval, jako 3v1 bych si ještě zkusil, ale... Sebou je. Tuším dřevo, že to bylo. Jo, dřevo to je. Oh shit, ty jsou docela jako nabufení. On se portne, tak to je hajzl. Okej, no, tak to bylo pěkně na hovnu. A docela se nám jako zřídla ta skupina během toho hraní. Zřídlo nám to dosti. No, tak super. Že jsi k portu nezašel, ty vole, teda k oživováku. U portu je to pěkně na hovno, teda. No tak vylez, no pojď. To když tak pak vyleze až 50 lidí, jako. Taky na nic. Ten je v tahu. Aha, v gebře se něco děje. V7, já už jsem mimo. Gebře taky, ale V7. Ale no, tady tu neulovíme nic, come on, dude. OK. Tady tu najedeme a zabijou nás, vov. Tenhle hráč je hodně starý. To si pamatuju, jak ještě ty vole, bylo hodně dávno. Ještě Kismo hrál, ty vole. Musel převést z Xadrina to na lap. Že to byl na Xadře hráč. To nevím, to asi nezajebu. Já to věděl, já to věděl. Pojď, pojď. Váte ho mám? Na ní. Holy shit, tak aspoň něco. 2 minuty do konce, tak. Tohoto nedáme, to už prostě vidím ten rank, ty vole. To už vidím ten rank, to je šílenost. Ale jako debuff, jako... debuff jako neplatí na ranky, že jo? Debuff je prostě procentuální šance. Pojedeme na 19. Jo, mohl bys zkusit, když se ti chce. Tak jako můžeš. To jsou prostě hráči, co už mají hodně peněz, tak proč by si to nezkusili? Ale ty už asi nebudeš nikoho chránit s tou gublou. Celkem mu beru, ne, že ne? Celkem jako... A tak to nechtěl. On si myslel, že to skočí, jenomže díky toho, že jsem ho zhodil ve vzduchu, tak si ještě ubral pádem, chudák. Teď ne, plus, bojuju. OK, tak už tu nikdo není z našich, tak jo. OK, tak tady si teda zabojujem. To dřív zdechnu na plochu nějakou tady. To je strašný bordel, ale kněz, že bych debuffnul, kdyby to bylo post... Ale teď tu chodí ze hřbitova, to je moje. Pojď, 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 ne! Pojď, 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 pojď! Jde ode mě! Mamo! Oho, to bylo dobré PVPčko. To bylo... Jsem level 9. Teď si na mě půjde zgustnout pryč. Já vím, že jsem tě zabil, dude, ale já už jsem v tahu vlastně. Já tu vůbec nejsem, by the way. OK. Fair point, dude. Ten mrtvej. To by bylo dobko z lapu. Překvapivě toto dobko bylo hodně, hodně úspěšné. Opravdu se mi jako avalonky. Tady jsou ještě avalony. Shit, tak to už nejdu. Já musím ještě zpracovávat semínárku.
To dobko bylo hodně, hodně nice, ale opravdu jako tu seminárku budu muset dělat, protože za den ji určitě nezajebu a potřebuju na to ještě různé výpočty dělat a prostě je to seminárka do ekonomie, takže to nebude prostě jen tak a minimálně na to chci to aspoň zpracovat prostě, aspoň něco dneska, protože už to furt oddaluju a dopadnu tak, že ty vole neudělám to a pak se budu přes prázdniny šprtat ty vole eko, ne? Kvůli toho, že se neodevzdá seminárku, to fakt nechci. To radši budu pak o prázdninách natáčet, že jo? Takže tak. Takže čau.